Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte už po druhé z tohohle místa. Jsou tu Nakašiho návody, teda já fakt nevím, do čeho to zařadit, ale nejspíš do návodu. A to z toho důvodu, že po uveřejnění minulé školy trolení, kde jsem ukazoval takový způsob, jak trolit s atomovou bombou, mi napsal fanoušek, že vymyslel příkaz, kterým to jde trošku líp. No, a tak jsem si ten příkaz zkusil, no a v skutku to líp jde. Ten příkaz samotný ovšem nebudu moc dát do popisku, protože je dlouhý jako jitrnice. Takže ho budu muset dát někam do Wordu a ten uložit na ulož to, nebo do Wordu a zasypovat to a dát to na ulož to. Prostě ten příkaz v tom Wordu zabírá malinkatým písmem asi tak 3/4 stránky a 4. A opravdu... wow. No, dobře. Ten příkaz mám tady v tom command bloku. A on udělá to, že on si tady místo toho jednoho command bloku postaví. Tak. Celou sérii command bloků. A tohle to, on říkal, že je to dělaný pomocí filtru v MC editu, což je určitě moc šikovná věc. A všechno to se sumíruje ty věci do jednoho příkazu, takže fajn. No a ukážem si, jak tohle funguje. Já osobně se přiznávám, že nikdy bych takovýho nic nevymyslel. Tohle je fakt nad moje síly. Tady máme kliknout pro potřebný item. Tamhle vidíte, že už padají nějaký bomby. Tak a tady máme bombu. Ano, to prý funguje jenom na Sandstone. Takže zkusíme. Wow. No tak, ano, přiznávám se, že je to o 100% lepší než ta moje předchozí bomba. Ale podívejte, kolik k tomu bylo potřeba věcí. Skočíme se kouknout, proč sem padají ty bomby. Aha. Ano, když ta bomba takhle spadne na zem a není tam sandstone. Pojď. Tak, se z ní stane jenom takhle hopper. Mr. Dropper. Mr. Proper. Tak. No, je to skvělý, je to super, fanoušek. Jmenuje se Jakub, tímto zdravím do videa. A je to fakt super, no. Já osobně bych nic takového nevymyslel, takže ukazuju to, co vymyslel on. A vy konečně asi máte to, co jste chtěli celou dobu, vy nespokojení komentátoři. Tak. No, tak jo, já se jdu léčit zase, ale mě to bude pro dnešek všechno. Mějte se pěkně a zase u nějakého dalšího videa. Moment, zamávám vám. Halo, tak, ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken, I want a free